Ty kokot, nemám povlečení. Nemám povlečení. Takže jestli nechceš bydlet v tomhle skvotu jako já, tak bys se měl přihlásit do Five Element Hip Hop Olympiády, kde můžeš vyhrát super ceny, které můžeš třeba prodat potom někde a koupit si za to třeba to povlečení. Co to je Hip Hop Olympiáda? Je to vlastně soutěž, kde budou elementy hip hopu od graffiti přes rap, přes breakdance až po třeba beatmaking. Já spolu s Vojtem a s Ondrou Žadkulakem jsme v porotě právě pro beatmaking, takže pokud děláš beaty, přihlas se. Přihlásit se můžeš na webu www.hiphopolympiada.cz a tam najdeš veškeré informace. Měj se fajn a jdu chrapat. Zasni!